takové pružné trny. Takže to jako vypruží a drží to a přitom to jde vytáhnout. Několik dní po umístění skleněného kříže se v pondělí 29. listopadu v novém kostele církve bratrské v Litomyšli napevno instalovala oltářní plastika, kazatelna a stůl páně. Byla to pro nás zároveň jedinečná příležitost spatřit osobně výtvarníka Karla Malicha, autora všech těchto objektů. O umělci je totiž známo, že většinou neposkytuje rozhovory a dokonce prý ani nechodí na vernisáže výstav svých prací. Tentokrát si ovšem nenechal ujít příležitost vlastnoručně se podílet na instalaci. Karel Malich je jeden z nejuznávanějších klasiků české výtvarné scény. Do nového kostela přenesl plastiku s protínajícím se bílým a černým kruhem, symbolizující světlo, které přemáhá tmu. Oltářní plastika tvoří kompozici s kazatelnou a stolem páně. Pane Malich, skočte se sem, pojďte se podívat. Zase vám to blbý, jo? Ne, výborný. Bo ta bílá prochází hlavou. No. Tam vyjádření. To je prostě ohromný. Že jo? Ty jsi téměř svatý člověk. Takhle to je vyjádření krásný, na milosrdenství, který se stupuje na člověka. No je to hezký teďka, no. To opravdu koresponduje s tou kazatelnou stolem páně. A kdyby to dělal někdo jiný, tak se mně to líbí. Ty dva kruhy, co tam mám, ten bílej a černý, jo, to už jsem měl před 1,5 rokem na výstavě v galerii Zdeňka Sklenáře. A pak jsem přišel a pověsil jsem si to doma. A nevím, proč mě přitahovalo, abych na to strašně občas se podíval. Jo. A ta černá s tou bílou se mně zdálo, že tam vybruje nějaký světlo, jo, mezi tím. A když mě Sklenář požádal teda, abych udělal tenhle kostel, tak jsem vyšel z toho. A když už jsem si řekl, že z toho vyjdu, tak jsem najednou uviděl teda ten stůl a tu kazatelnu, jo, takže jsem nic nevymýšlel, prostě jsem to uviděl, tak jsem to udělal. Tak se mně to líbí, no. Ale říkám, kdyby to dělal někdo jiný, tak se mně to líbí, no. Je to čistý, nějaký zvláštně čistý, jak to říkáš ty, že to je až náboženský. Mistr Malich se snažil uspořádat všechny objekty do vzájemné harmonie i do konkrétního prostoru. Při navrhování pracoval s 3rozměrným modelem, ale přímo na místě se nakonec muselo hledat poněkud odlišné řešení kvůli posunu technického zázemí kostela. Akorát tady ten mikrofon se ukrývá. No, když bude bílej, tak to bude lepší. Bude to lepší. Musíme sehnat bílej mikrofon. Připomeňme, že slavnostní otevření nového kostela Církve bratrské v Litomyšli s účastí pozvaných hostů proběhne už tuto sobotu, 4. prosince. O den později, v neděli 5. prosince, je kostel poprvé otevřen široké veřejnosti.